ho tam protáhl, vole. Europa Traktorial pro vlastně několik desítek let, protože Europa Traktorial je 20 let. Je to tým Heidery, 444, máme TGS, 6. Nejsou to vůbec žádní nováčky, to jsou kluci, kteří jezdí Europa Traktorial možná podle 15 let. Je možnost je sledovat v Maďarsku, v Polsku, v Rakousku, ve Francii, v Itálii, ale dneska jste je, přátelé, vyjezdovali pěknýmu výkonu, ale já vím, že po obědě, že se ve Španělsku drží obědová fiesta, u nás se to tak neřeší. Takže To je na to téma, vole. tak je odjeďte.